dvojice a jdeme na ty masáže. Jestli můžeme to namasírovat. Jasně, tak jdu do toho. Mohu tě namasírovat? Tak přesně touhle větou začíná aktivizační cvičení ve školách masáže dětí dětem. Děti vlastně cvičí jednoduchou sestavu cviků, a to podle mezinárodně uznávaných obrázků. A druhou na čeličku. No. Ano. A tady za krčkem. Krásně. Peká, že budeme dělat těsto teďka asi, viď? Jo. Je to tak, holky, je to tak. Palečky. A krásně prohněteme těstičko. Prošamponujeme. A když jsme prošamponovali, tak teď tu hlavičku splátku vejmeme až prohláme polaní na hlavu. A pěkně zmáčkujeme. Tak, výborně. Pěkně i dolů lezeme, Martinko. Jo. Výborně. A poraďte mi, co bude dál. Babičku a největší pro maminku a pro tatínka. A ještě a zpátky, výborně. A ještě se proletíme jako motýle. Hezky zmáčkneme. Zpátky. Takže vezmeme ručičky, postavíme je maličkama na záda kamarádky a bruslíme nahoru. A tam to medvěd rozmyslí a spadne dolů. Jako koníčko, ale paní, co to měla se včera, co potřebuješ já, jo, jo. Teď musíme na to snížet. Snížet, paníčko, podívejte se, co má snížet. A nakonec děkuju, že jsem tě mohla masírovat. Tento program je založený na vzájemném respektujícím doteku, a to běžně oblečených dětí. Děti se dotýkají v oblasti zad, hlavy, týla a rukou, vždy pod dohledem dospělé osoby. Jedeme, jako když velejeme z A když se ptáš, jaké jsou vlastně benefity tohohle programu, tak nejdůležitější je, že děti se vlastně naučí sami za sebe rozhodovat a dokáží říct ano nebo ne. Dále získají pocit, že jsou individuálně vnímány. Zlepší se jejich koncentrace na výuku, zlepšuje se i komunikace mezi učitelem, žákem, rodičem. Děti přijímají dotek jako normální součást života. Je to i nástroj ve třídě, který můžeme využít proti šikaně. Prohloubí se sebedůvěra v sebe, k rodičům, k sourozencům. Děti se naučí relaxovat, sníží se u nich hladina stresu, dokáží vnímat své vlastní tělo a dokáží určit vlastně hranice svého vlastního těla a mnohé další.